Byla jsem překvapená, jako vůbec jsem s tím nepočítala, že by mě sem pozvali a jsem úplně hrozně šťastná. Vůbec nevím, netuším. Já bych se ho zeptala, kdyby se mohl podívat kamkoliv, tak kam by jel nebo letěl. Hroznou trému mám, jsem nervózní, ale tak snad to bude dobrý. Já jsem se začala učit první španělštinu. Španělština je docela lehká, docela. Žádný jazyk není úplně lehký, ale myslím si, že španělština byla dobrá. Hlavně poslouchat hudbu, dívat se na filmy a žádný stres. Má to být zábavný. Děkuju. Děkuju.